Řechtání řechtaček, veselá nálada, příjemné počasí, ale i zpívání písní, to vše bylo součástí nedělního odpoledne v Sudicích, kde se rozhodli přivítat jaro po svém. My jsme se s přáteli rozhodli, že bychom chtěli v Sudicích tak nějak obnovit tradici vynášení zimy ze vsi. Dneska je k tomu teda ideální čas i krásné počasí, takže zkusíme to. Vyrobili jsme si krásnou mořenu nebo mařocha tady ve Slezsku a budeme se snažit dneska vynést už konečně zimu. Lidí se sešlo dost a já doufám, že se to bude dát zopakovat i příští rok. Půjdeme nějakým průvodem po Sudicích za doprovodu nějakých řechtaček, klepaček a jiných takových těch hudebních nástrojů. Budeme u toho zřejmě nějaké ne písničky, ale takové ty povídání u toho. Projdeme se po Sudicích, zajdeme až ke splavu sudickému, kde vlastně zapalíme morénu a hodíme ji do vody. No a budeme vítat jaro, aby už tady zůstalo, aby zůstalo takové krásné počasí, jaké máme dneska, a aby jsme už mohli žít tím jarním životem. Sudící. Pořadatelé si na závěr průvodu připravili překvapení. Do provodu příjemných tónů znějících z harmoniky místního hudebníka si lidé mohli zaspívat nejrůznější písničky. Účastníci průvodu přivítali tuto akci velmi kladně. Jsem rád, že se taková tradice, která tady nebyla zvykem, a že se to pomaličku, nebo že to začíná. No. Super, doufám, že se to bude opakovat. Nějaká aktivita zase pro mladých a děti mají radost z toho. No. Počasí nám vyšlo a lidi přišlo hodně, nádhera. Příště určitě zase přijdem.